Jedním z hlavních problémů současného včelařství je malý zájem nejmladší generace o tuto důležitou zájmovou činnost. A právě proto Střední škola hospodářská a lesnická ve Friedlandu připravila pro žáky základních a studenty středních škol akci Mladý včelař. Mladý včelář je akce pro děti z frýdlanských škol, které se seznámí se včelými produkty, s pomůckami včelaře, které používá při v své práci, zjistí, jaké důležité rostliny včely potřebují k tomu, aby měly dostatek potravy, zjistí, něco o životě včel, jako jsou rozlišování rámků, život matky a další, další informace, které jsou důležité i proto, aby si děti uvědomili, že včela z 90% hmyzosnubných rostlin opiluje a díky tomu máme potravu a můžeme žít. Během akce se návštěvníci dozvěděli základní informace vztahující se k chovu včel, které mohly následně zúročit ve vědomostní soutěži.